Krásný dobrý den, u podcastu Promluvme si preventivně vás vítá Tereza Pásková. Dnešní už pátý díl se bude věnovat novým populárním návykovým látkám. A já tady ráda vítám dnešní dva hosty. Tou první je protidrogová koordinátorka Karlovarského kraje Martina Valentová. Marti, ahoj. Dobrý den, ahoj. Děkuji moc, že jsi přišla. A tím druhým hostem je pan Otto Friedrich, metodik prevence ze 4. základní školy v Chebu. Dobrý den. Dobrý den. Taky moc děkuji, že jste tady. My si dneska budeme povídat, jak už jsem nastínila, o nových, můžeme říct asi populárních, i když to není úplně v tom pozitivním slova smyslu, návykových látkách. Já se hned zeptám, mám teď na mysli třeba kratom, HHC, nikotinové sáčky a jednorázové elektronické cigarety. Vnímáš, Marti, že opravdu tady ty látky jsou teď těmi populárními? Určitě. To, že jsou hodně zastoupeny mezi zejména dětmi a dospívajícími, se v posledních letech ukazuje. Co se týká těch nových návykových látek, oni jsou vlastně některé z nich docela tradiční. A nové jsou jenom v tom, že se začaly komerčně prodávat, dostávat do Evropy a do Spojených států. Ale původně to třeba byly tradiční přírodní látky, zejména třeba v jihovýchodní Asii. A spopularizovalo se to až v posledních letech a dostalo se to právě mezi ty děti a dospívající. Populární jsou určitě, protože jsou v takové jako šedé zóně, kdy vlastně je stát nereguluje ani je nezakazuje. A tím pádem jsou hodně volně dostupné, zejména teda dětem a dospívajícím, a to tvoří teda v dnešní době poměrně zásadní problém pro těch návykových látek. Já se zeptám pana Friedricha, který vlastně nám tady může představit nebo nastínit takový vhled do toho školního prostředí. Jak to je tam? Hrají teď tady ty látky prim? A nebo spíše tam jsou populární takové ty staré, co všichni známe, cigarety, alkohol nebo marihuana, ještě dejme tomu. Já bych se ještě vrátil k tomu pojmu, jak říkala moje tady kolegyně, populární. Já si myslím, že právě ta starší generace o tom moc nemá přehled a to je taky jeden z takových faktů, který ty děti tomu láká, že protože my učitelé, rodiče moc o tom nevíme, jo? Pokud rodiče samozřejmě ty elektronické cigarety třeba využívají, že se chtějí odnaučit kouřit, tak třeba přešli na ty elektronické cigarety, takže ty v tom mají tak jediný, co mají třeba takový větší přehled, občas možná ty nikotinové sáčky, ale jako nějaký kratom, HHC a takovýhle, ty dospělí často moc neví, nemají přehled a to si myslím, že to je jedno z těch lákavých a právě to populární pro ty děti, jako, jo? Že mám něco, co ten dospělý neví, nerozumí tomu a já jsem vlastně jakoby in. Kdybych se vrátil k vaší otázce, tak určitě asi bych možná se vrátil asi po, jako je to logický, že se ta nejčastější a pořád nejpopulárnější je ten alkohol u těch dětí. Jo? Ono ale obecně žijeme ve společnosti, kde alkohol je vnímaný jako běžná věc, dává se jako dárky a takovýhle. A co vím, když jsem třeba předtím učil i výchovu ke zdraví a jsme se dotkli tady toho alkoholu a takovýhle, a když jsem se tak dělal ve třídě ankety, tak opravdu 90% dětí alkohol se setkalo poprvé od rodičů. Prostě. Opravdu ty rodiče jim to předají, takže ten alkohol pořád dominuje. To je na prvním místě a je to tam pořád. A vnímá se to něco úplně normální, jít na pivo, jo, jít ven a koupit si k tomu nějakou flašku a takovýhle. To si myslím, že ten základ, ten se nezměnil, si myslím. Určitě ale nahradili, vymizely ty klasické cigarety a nahradili právě často právě ty elektronické cigarety, případně ty nikotinové sáčky. To si myslím, že tam ta změna jakoby je výrazná a opravdu každá škola má takzvanou svůj nějaký místo, kde se děti, jejich žáci vlastně scházejí, ty uvozovká kuřáci, a když tak člověk jako dál od naší školy je takzvaná kuřárna a když tam člověk jako nakoukne nebo se podívá, tak opravdu se to hodně vytratilo. Ty děti se tam setkávají už minimálně. Dřív to bylo po ránu, tam byl opravdu hlouček, větší počet dětí, tam jsou jednotky dětí, ty, které pravidelně a klasicky už kouří. Jo? Často to vychází z nějakých rodin, nechci říct jakoby sociálně slabších nebo takovýhle, ale jsou to prostě rodiny, kde tam běžně všichni kouří, je tam silná intenzita tomu kouření, takže to dítě to potom třeba přijímá, bere to automaticky a má přístup k těm cigaretám. Takže si myslím, to určitě tady to nahradilo a
tím se staly vlastně jako populární. Uh-huh. A zeptám se ještě, jestli vnímáte to, že vlastně jsou populární i díky tomu, že řada vlastně z těch výrobků, že jo, elektronické cigarety například, mají několik prostě druhů příchutí a ty děti víceméně to vlastně užívají, že si řeknou ňam, jako to je dobrý, než že by vyloženě potřebovali nějakým způsobem tu cigaretu, ten nikotin jako prostě takový. Určitě to si myslím, že to je hlavně velký nebezpečí toho, že oni vlastně tím začínají. Jo? Ono to je vlastně dělané původně proto, aby lidi, kteří jsou silní kuřáci, chtějí přestat kouřit, tak začali vlastně přistupovat těm nikotinovým sádřím. My jsme znali takový ty náplasti, nikotinové žvejkačky, tak vlastně přibyly ty polštářky a přibyly ty elektronické cigarety. Jako vlastně, že to je dobrá cesta, když se člověk zbavit klasického kouření, já tomu fandím. Bohužel většina dětí, co kouří elektronické cigarety, tak jsou to vlastně s tím oni začínají. Často začínají právě těma ovocnýma věcma, protože to barevný, chuťově láká, je to každá cigareta, nejsem kuřák, tady dokážu říct, ale co vím z okolí, nebo jsem taky vyzkoušel určitě cigaretu, poprvé nikdy nikomu nechutná cigareta. Když to tady to hned poprvé může zachutnat, jo? A to si myslím, že je takový to největší jako nebezpečí toho, že ty děti se naučí ten rituál toho kouření, že jdu si, dám si kafe, jdu s kamarádama ven a takovýhle, tak vezmeme a zakouříme si, jo, mám onou chvíli, tak to. A prostě se naučí ten toho rituálu a to si myslím, že v tom je to jako to nebezpečí a takový ten skrytá vada, která v tom je. No. Marti, vnímáš třeba ty, že i je svým způsobem prevence u těch dětí dospívajících, to když oni třeba ty jednorázové elektronické cigarety užívají jakoby s nikotinem a z toho důvodu, že právě jim to chutná, jakože ta cesta, tak přejděte aspoň na ty beznikotinový? Nemyslím si, že je to jakoby ta správná cesta, kterou by se měli volit, protože u těch dětí teda. U dospělých je to jiná věc. Pokud se člověk chce zbavit závislosti na cigaretách, právě tady říkal pan Friedrich, tak ta cesta toho přechodu na ty beznikotinové varianty je určitě dobrá. Ale u těch dětí si nemyslím, že to funguje úplně stejným způsobem, protože už ten akt toho samotného kouření v nich pěstuje tu jakoby ten zvyk, ten návyk, tu rutinu toho kouření a může to pak později vést zase k přechodu na ty běžné nikotinové varianty, že už jim ty beznikotinové nebudou stačit. Takže já bych úplně to neviděla tak, že bychom měli teď všechny děti, co jako experimentují s kouřením, začít tlačit do těch beznikotinových variant. A hlavně třeba, když jsme se bavili o tom, že ty chutě jsou jako lákavý, že ty děti vlastně jim to spíš chutná, než by na tom byly závislí. Tak ten marketing bohužel je jako přímo cílený právě na ty děti. Protože ten problém posledních let, nikotinové sáčky, se jako začaly masivně objevovat ve školách a nejenom na druhém stupni, kde by to člověk jako očekával, ale bohužel i na prvním stupni. A to proto, že to bylo třeba balený jako bonbony, bylo to tam i napsané přímo na tom obalu, že jsou to bonbony. Byly tam barevné obrázky, obrázky ovoce a těm dětem to opravdu jako chutnalo, takže potom si kupovali ty nikotinové sáčky i v hodně, hodně nízkém věku. To se naštěstí tou novelou zákona změnilo, ten prodej nikotinových sáčků už je omezen, už se tady prodávají stejně jako cigarety od 18 let a je zakázáno právě používat tyhle ty barevné obaly, které cílí marketingově na děti. V tom se zase potom dostáváme v podstatě do té roviny, kdy rodiče jako neinformovaní v podstatě ani, že nějaké nikotinové sáčky jsou a potom vlastně děti jenom přišly, že by chtěly tamhle ty bonbonky a řada rodičů je vlastně z nějaké neznalosti koupila. Já bych se ale chtěla zeptat, pane Friedrichu, jak třeba vy ve škole, v pedagogickém sboru a tak dále, probíhá tam nějaké, já nevím, informování jakože pedagogů aktuálně, jak vypadají které návykové látky, nebo spíš to je tak, jakože kdo sám někde jako rozpozná, že zrovna tohle tady se užívá, nebo že s tímhle je problém? Tak samozřejmě jako školní metody prevence se snažím na tradičních jako měsíčních poradách, pokud se vždycky dozvím něco nového, přijdou mi nějaké materiály a nebo na mých nadřízených a takovýhle, že tady krajskou metodičku prevence a tak, pokud mi přijdou nějaký zpravodajský psychologický poradny, tak nám přichází nějaký třeba zprávy a takovýhle. Takže samozřejmě vždycky tam jim to ukážu, snažím se vytisknout nějaký obrázek a v něm představuji, jak je to balený, jak to funguje, co to trošku je. A stálo se mi párkrát opravdu, že najednou učitelka mi řekne, jej, my jsme šli z bazénu a tam jedna holčina, já jsem nějaký krabice rozdávám,
myslela nějaký bonbony a najednou pochopila, že to vlastně byly ty nikotinové sáčky, že opravdu ta starší generace není na tady ty věci zvyklá a opravdu potřebuje taky být proškolovaná, ne ty děti mít ty preventivní programy, ale opravdu potřebuje učitele a bohužel ty rodiče nemají. Snažím se, máme samozřejmě nějaký systém, jako máme třeba školu online, tak snažím se, krásně mi chodí třeba hezký věci, z linky bezpečí mi chodí nějaký problematiky, co se týkají, tak snažím se to rodičům přeposílávat, třeba vezmu tu problematiku třeba nějakého sebepoškozování od 6. do 9. třídy a takovýhle. Pokud něco novýho, teď mám v hlavě, trošku bych chtěl i ty nový drinky, jak jsou takový ty energetický, ten nový boom, protože vím, že ten prime, no přesně tak, takže asi bych chtěl taky napsat rodičům, i když jsem koukal jako v médiích, hodně se to objevuje a odrazu od toho všichni možný, aby ty rodiče jako si dávali na to pozor, aby to hlavně nekupovali a tak. Takže určitě snažím se teda já, buď individuálně si ví, anebo se snažím já teda jakoby. Teď byste narazil na ty energetické drinky. Martin, myslíš si ty, že to je problém u dětí? Energetické drinky jsou problém, hlavně kvůli jednak obsahu kofeinu a potom druhotně teda kvůli obsahu cukru v těch energetiácích. A děti mají mnohem menší toleranci na kofein než dospělí. A ty energetiáky mají různý samozřejmě obsah, není to tak, že by byl stanovený v jedné plechovce daný obsah kofeinu, ale pohybuje se to třeba v rozmezí, která odpovídá jednomu až pěti šálkům espressa. A to je pro děti a dospívající opravdu jako hodně. A může jim to způsobovat různé zdravotní obtíže jako při tom užití, ale i do budoucna. A zároveň to je takový základ pro tvoření obezity, protože je to hodně sladký, je tam spoustu rychlých cukrů a oni jsou schopni při těch třeba počítačových večerech, kdy si hrají hry a jedou na těch energetiácích v podstatě celou noc, tak jsou schopni vypít i několik třeba jako plechovek za tu noc. A ty energetické nápoje jsou problém. Jsou země, které už to regulují, že například omezení prodeje od 16 let, myslím, že teď to zavedli nově od srpna v Polsku. V České republice se k tomu sešla pracovní skupina na vládě. Řešilo se, jestli se to bude zavádět také u nás to omezení. Zatím vypadá, že je taková jako obecná shoda na tom, že by se to mohlo zavést. Případně, že se zavede nějaké jako lehčí omezení, které by omezovalo zase minimálně ten marketing, který taky pořád u těch energetiáků cílí na děti a dospívající hodně výrazným způsobem. Takže hovoří se o tom omezování a určitě to riziko je pro děti. A zvlášť teda ve spojení třeba s alkoholem jsou energetické nápoje problém, protože alkohol všichni víme, že tu mozkovou činnost jako mírně utlumuje, zatímco energetiáky je nabuzují. A ten mozek úplně neví potom, je takový jako zahlcený, přehlcený, neví, jak se s tím poradit. A zároveň ty kombinace jsou rizikové v tom, že my vlastně vůbec nevíme, jak na to bude ten jednotlivý organismus reagovat. A proto to nebezpečí je právě v té kombinaci na různých party a tak dále, kdy se ty panáky lejou, prolívají s těmi energetickými nápoji. No je možná problém v tom, že i tady ty energetiáky, když to takhle řekneme, často jako propagují různí influenceři. A potom jako samozřejmě ty děti k tomu mají ještě blíž jako než normálně, ale vy jak jste tady naznačil ten takový, teď asi aktuálně známý ten Prime, tak ten údajně má vlastně jednonásobek toho kofeinu, než vlastně je v těch klasických standardních energetických nápojích, jak je známe. Setkáváte se třeba vy ve škole s nadměrnou konzumací? Je to velký tlak určitě, ze strany dětí jako na školu je to velký tlak, ale prostě škola si myslím, nesmí, a u nás se snažíme, nesmí to vzdát. Samozřejmě legislativně nemáte vůbec jakoukoliv šanci ovlivňovat, co to dítě bude jíst a co bude pít. Jo, to vůbec na to nemáte ani právo a když vy se do toho pustíte, tak můžete být ještě dostat pěkně přes pusu, jakoby, jak se říká. Jo, je to prostě, je to složitý, ale prostě ty děti musíte jim dát najevo, že prostě to tolerovat nebudete. A vy jdete do té rizika. Já prostě to tak mám, že si říkáte, děláte to pro ty děti. Jo, jestli až si rodiče myslí, co chtějí, jestli na to máte právo, nemáte, ale vy myslíte na děti. A když vidím, že to dítě má tady to pití ke svačině, nebo dřív byli, když tam má 2-litrovou kolu, když se vrátíme k tomu cukru, tak prostě mu řeknete, že ne. Takhle to prostě nebude. To nebude nosit ke svačině. Prostě nebude mít ke svačině 2-litrovou kolu, kterou on tam vypije a ty prostě energetický nápoje. Takže člověk, když mu to jasně dá najevo, že tady to tolerovat na škole nebudete, tak ty děti to vnímají, oni to ví. To znamená, i tam je vždycky problém u těch menších dětí. Oni ráno to jako nenakoupí si, to jsou takový ještě polospánku, to mají,
ale pak přichází vždycky ten polední pauza. To je věc, kdy prostě tam mám, buď jdu na oběd, mám nějaký peníze, nebo dostanu peníze na to, aby si šli koupit někam oběd a to využiju za to, že jdou s partou a nakoupí si to. Takže vidíme, samozřejmě na tu polední pauzu vidíme, jak tam přijdou děti, jak to třeba maskou, protože ví, že se to nesmí. Nemáme to samozřejmě ustanou ve školním řádu, ale my jim to jasně dáváme najevo, že to tolerovat nebudeme, takže oni buď to maskujou, anebo vidíte před školou, když jdete, jak tam mají všichni tam popíjejí ty energetické drinky. Takže to jako je s tím velký problém. Vyloženě ve škole v hodinách určitě ne, nebo v přestávkách, spíš o té polední pauze. A teď se ještě zeptám, myslíte si, že to konzumují přesně z toho jako ano, chutná mi to, anebo že třeba tam je jakoby provázaný i ten fakt, kdy může být třeba už závislost na online technologiích, nebo prostě nějaké, já nevím, nadměrné hraní, nadměrné trávení času v onlineu i třeba do pozdních nočních hodin a že vlastně oni jako sami se řeknou, jsem unavený, tak jako dám si energeťák. Určitě to, co jste řekla předtím, já si myslím, že proto my to ani my dospělí moc to nechápeme, jako protože my nesledujeme ty dcery a takovýhle, že tady ty propagátory toho, ale oni je právě sledujou a možná, když hrajou ty hry, tak oni sami doporučují, aby si vydržel, co máš pít a tady to, jo, je to ten trendy. Tady ten poslední trend, který jste zmínila, tak ten určitě, ten je prostě to dětma se šíří, mám třeba vím, když se kolegyni mám, tam má tě ve čtvrté třídě u nás kouká a ten prostě už s tím několikrát do ní tlačil, jakoby, že to chce koupit a takovýhle. A tady to, že to potřebuje, samozřejmě odmítala a takovýhle. Pak bohužel zklamal tatínek a ten to koupil, jako, tak byla naštvaná. Ale prostě jde to vidět, že v tom kolektivu, v tom třídním, třeba tady to poslední těch dětí prvního stupně, je to fakt trend a neumí vyhodnotit. Ty starší si myslím, že tam potom už koukají na ty peníze, trošku přemýšlejí, protože oni přece jenom ty peníze dostávají nějaký kapesní a ví, co si, za co si to může koupit a ne a takovýhle, tak už trošku přemýšlejí. Ale ty klasické energetické drinky, jakoby ty plechovky, pro ně ta lákavá podle mě zase tam ta plechovka, jo, to je takový, ono to přibalbuze tu plechovku toho piva, taky takový ty pokusy těch oslazených piv, jo, to bylo taky takový, že přijdou, že tam vlastně alkohol v tom není, ale taky já říkám, ne prostě, jo, to je vždycky to děti jakoby naskouší, co ta škola vydrží, co ty učitelé vydrží, jo, a samozřejmě, když vám řeknu, jako troufnu, tak mě si to netroufnou říct, na to nemáte právo, ale někdy se může ten učitel s tím setkat a je pravda, ten učitel na to právo jakýkoliv nemá, jo, je to jenom od nějakým tom přesvědčení a vysvětlit. To děkuji, jak jste vlastně popsal ty plechovky barevní, tak mě jenom napadá k tomu otázka. Jestli vlastně, teď jsme tady zmínili ty elektronické cigarety, nikotinové sáčky a vlastně i tady ty energeťáky, jestli můžou být i vlastně u dětí populární i kvůli, nechci srovnávat úplně ceny, ale není to úplně jako astronomická částka, tak jestli si myslíte, že i tady to jakoby má vliv k té dostupnosti. Myslím si, že víc než ta cena, to ovlivňuje ta dostupnost té látky. To, že si to můžou vytočit z toho automatu, že si to koupí v každý večerce, můžou si to objednat online. To si myslím, že u těch nových psychoaktivních látek, které ještě nejsou regulované státem, že hraje jako zásadní roli ta dostupnost. A proto třeba ta nová legislativa pracuje zejména s tím, že ty látky budou prodávány v nějakém jako kontrolovaném prostředí. Bude úplný zákaz prodeje těch látek z automatů. Budou se platit určité poplatky za to, že to daný prodejce vůbec může mít a prodávat a distribuovat. Takže tohle je jako široce vnímaný problém, že ta dostupnost opravdu vede k tomu nadužívání dětmi a dospívajícími, zejména. Asi víc než ta cena samotná, protože oni ještě jakoby pořád hospodaří s penězi svých rodičů a myslím si, že pro ně jakoby není rozhodující, pokud to není nějaká astronomická částka, tak pro ně ještě jako není rozhodující, jestli to stojí 50 nebo 200 korun. A to si mě zase navedla na otázku, jak jsi říkala, není to regulováno státem, omezeno zákonem a tak dále. Tak jestli to vnímáš třeba tak u rodičů, nebo možná i u některých, nevím jestli starších třeba dětí, že oni si právě řeknou, no tak to jako není omezeno, není to regulováno, tak je to asi v pohodě. Jo? Narážím teď třeba na časté jako užívání kratomu, kdy ho užívají třeba fyzicky aktivní lidi, třeba v posilovně nebo jako k nějakým sportům a tak dále, jestli jako tady to tam taky může mít roli. Určitě. Hraje roli ta dostupnost, že tam není žádná regulace, ale taky to, že se o tom moc neví ještě. Tím, že ten kratom se komerčně začal tady objevovat až opravdu v posledních 2 desetiletích a zejména potom poslední třeba 3-4 roky,
pro hodně lidí je to takový trend a ty vědecké poznatky okolo toho, co to dlouhodobě způsobuje, jak vypadá závislost na kratomu, jak vypadá třeba abstinenční stav od kratomu a tak dále, to všechno poznáváme až časem a ty informace těm uživatelům většinou chybí. Takže oni ví, že nějaká určitá dávka toho kratomu má povzbuzující účinky, pomůže jim k lepší fyzické aktivitě a dál už to jako neřeší třeba, nebo nemají k tomu ani přístup těm informacím o tom, co se dál děje při tom dlouhodobém nebo nadměrném užívání kratomu. Takže ta dostupnost a ta neinformovanost, to jsou takové dva základní faktory, si myslím, které přispívají k popularitě těch látek. Pane Fridrichu, já bych se zeptala, jakou má ta zkušenost s tím, jak se staví rodiče k užívání návykových látek jejich dět, ať je s tím konfrontuje škola, nebo když to jenom zjistí, že jakoby jsou překvapení, co vlastně to jejich dítě užívá, že to jako nezná. A nebo to je třeba to kouří rodiče, kouří to dítě, tak to jakoby nevnímají úplně tak závažně. Jakou má ta zkušenost? Tam je z pozice toho, jestli ty samé rodiče s tím mají zkušenost. To určitě hraje velkou roli. A setkali jsme se třeba i s tím, že když někdo měl ty elektronické cigarety, tak rodiče často mu řekli, většinou to byli rodiče oba dva kuřáci, tak byli mu na to řekli, že vlastně oni jsou radši, než kdyby kouřil klasické cigarety. Takže on to tak jako obalí do toho. Jo? Což třeba ta dívka, která mi to řekla, tak předtím nekouřila klasické cigarety. A to mi připadá právě to zlý, vlastně, nebo to špatný. To je ten začít takový ten. Kdyby byla silná kuřáčka, přesně jak říkala tady paní kolegyně, tak vlastně by to bylo ideální, protože by se pomalinku odnaučovala od toho negativního k tomu jakoby trošku lepšímu. Jinak ostatní rodiče, někteří jsou vstřícnější, jsou rádi, že se to dozví, poděkují a takovýhle uvědomují si to. Někdy ty rodiče, jako z pozice toho, že mají strach, že by z toho mohl být ten průšvih, tak vlastně najednou začínají to jakoby tak divně obhajovat a zkouší jako vymýšlet, co jde a co nejde. Mě napadl takový příklad, když jsem chodil tady do školy na tou školní metodiku a prevence, nám tam taky řekli případ a právě proto ministerstvo vydalo dva, tři roky novou takovou vyhlášku, kde tam pomohlo, jako, co zařadit do těch školních řádů a tady to. A tam bylo hrozně hezká věc, co se tam přiřadila. A to jsme tam taky změnili, protože jsme tam měli klasický zákaz užívání, měli jsme distribuci, manipulaci s psychotrovními a omamnými látkami. Ale právě často, to se tady někde stalo, myslím ve Varech nějaký základní škole, že tam právě nachytal jako kluka, tam kouří elektronickou cigaretu a samozřejmě klasicky ředitelská dutka, jako ten velký postih a takhle. A rodiče se vlastně točili na tom, že v tom nebyl ten tabák. A najednou už tam není ta omamná a psychotropní látka, tak právě proto se tam přiřadila mi taky takzvanou návykovou látku. Museli jsme to rozšířit o tu návykovou látku, protože přesně logicky byste si řekli, jako, jo, ale ty rodiče to otočí proti tomu a nebo se vozí oni po škole. Jo? Takže tam objevilo tady to. Druhá ještě věc, která se tam objevila, nově taky, a to je taky fajn, konkrétní zkušenost nemám, ale zase jedno z vyprávění, bylo to, že vlastně jsou to i předměty a věci, které napodobují ty omamné a návykové látky. Jeden z vůbec klasických příkladů, za nás to bylo, pamatuju jako děti, měli ty žvejkačky ve tvaru cigaret, to nevím, jestli už se vůbec může prodávat, ale třeba se stalo nějaký příklad, že ty děti, aby zamachrovaly, tak on se vezme flašku rumu, do toho si naléje čaj a takhle při vyučování to pije. Mm-hmm. A učitel není o to, aby zjišťoval, co tam je, není tam je. Teď vy ho budete kázensky trestat a rodiče přijdou, ale on tam měl čaj. Ale teď je daný, a to je pomůcka zase pro školy, že my o toho nejsme, ono to napodobuje tvarově a několik těch výrobků, ono to může být, ty děti potom si z vás můžou dát legraci, jo? Že tam já nic nemám, ne, už to napodobuje tvarově a tady to všem tvarem, barvou, chutí a čímkoliv. A můžeme už za to už můžeme sankcionovat. Mm-hmm. Takže to byl tak jako bonus v tom. To jo, já jsem se jenom teď představila, jak by šel učitel ochutnávat ten jakoby rum. A řekl, a byl by úplně smutný a nešťastný, že v tom ten rum není. Třeba doplním a krátce k těm rodičům. Já jsem nedávno byla v obchodě, kde se prodávají elektronické cigarety a tak, a přede mnou stála maminka, měla tam asi 14-letýho chlapce a kupovala mu jako kompletní výbavu na kouření. Jo. S tím, že vlastně musela to ona koupit v zástupu, protože mu ještě není 18 a tím, že tam je nikotina, to tak je ten prodej omezen od 18. A vlastně doptávali se toho prodejce, jestli on si proto příště může jako přijít sám a ten jim řekl, že teda ne, že je to od 18, tak ona, že ho bude doprovázet vždycky. Jo? Takže tam je ten přístup těch rodičů je jako rozdílný. No? Někteří to prostě dělají tak, že to jako opravdu berou jako tu alternativu, že jako aspoň nekouří teda ty takový ty smradlavý, ošklivý cigarety, že jo, tak má tohle. A někdo na to pohlíží tak, že je jako lepší, aby nekouřil nic, že jo. Tak tam opravdu ten přístup jako je rozdílný u těch rodičů. Nejenom v těch školách samotných, ale i u těch rodičů samotných je ten rozdíl
jako v tom přístupu. A jakým způsobem zaměřujete preventivní programy ve škole pro různé třídy i třeba z toho jako pohledu, aby to nepůsobilo potom návodně, jo? Že přednáška o tom, tohle je kratom, tak potom bude 3/4 třídy a vyzkouší to. Tak máte algoritmus nebo jak to vlastně probíhá potom? Tak ono i z pohledu té vývoje psychologie, tam se často doporučuje, jakoby 5., 6. třídě moc nic moc takové to neříká, protože ty oni s tím osobní zkušenosti minimální, až na výjimky, a je ta zvědavost, jo? Tam je hrozná jakoby to. Takže tam to do 5., 6. třídy o takových věcech, novinkách radši se nezmiňovat, neukazovat. Pak začíná 7. třída, kdy přichází klasická taková ta dětská puberta, kdy to dítě se potřebuje odtrhnout od všeho dosavadního, v čem žil. Takže v rámci toho už se objevují v těch třídách první takový ty zkušenosti, ty pokusy s různýma. A většinou to je přes kamarády, nebo to vidí rodiče, to ukradnou těm rodičům, přitáhnou a zkusíme to. A potom takový ty, jakoby, když se samozřejmě zase, protože oni jsou zvyklí na ty cigarety a pro ně ty nikotinové sáčky a ty elektronické cigarety jsou jim jako blíž. Oni k tomu mají jako, ví, o co se jakoby jedná, tam nad tím nemusí nějak přemýšlet. Když to ty další látky, já bych to od CBD, jako THC, ten kratom a taky další věci, to už jsou pro ně, to už to dítě musí trošku zjišťovat, o co jde, jo, a musí trošku zjišťovat. Oni ví, jako marihuana, THC, to jako ty děti mají zdatně. A teď oni vidí, že, protože samozřejmě třeba u nás na pěší zóně za priorem je ten automat na tady ty látky, je kratom, už teď tam je, ale myslím, že už tam čidlo na tu občanku a takové, což nedávna nebylo, tak oni tam jdou vykolo a vidí toho, jako oni tam vidí ten pytlík a vypadá to jako přece klasická jako THC marihuana, jaký kanabis. Oni teď to jsou ale jiný názvy, co v tom bude a takovýhle. Zase, je pravda, že i oni sami už si hledají díky tomu, jak jsou zdatní na těch internetových sítích a sociálních sítích a všude možně a takovýhle. Takže oni jsou zdatní. Často, když už někdo ví, o to se trošku jedná, tak už jako si uvědomuje, už má, když se s ním o tom bavíte, tak on ví, jakoby, o co jde, ale uvědomuje si i ty rizika jakoby, často. Takže v tom je to taky výhoda tady u toho, že už jako počítá s obouma věcma. To třeba s těma nikotinovými sáčkama a těma elektronickými cigaretama, to byl takový boom. A přišlo to jakoby, jako když jsi šel koupit cigarety, jsi šel jenom koupit tady to a bylo to všude, jak říkal kolega, na těch pultech a všude každá trafika, každý zajímavý obchod, aby to tam, protože to byl docela dobrý biznis, tak s tím všichni najeli, i kolem naší školy, tam bylo všechny možný obchody, to najednou měli. A ty děti vlastně najednou jako to zbrali, aniž by si měli to riziko. Je pravda, že potom po čase, kdo to třeba užíval, to bylo zase fajn, ty děti, kteří to třeba silně užívali, že potom začalo bolet třeba z těch sáčků, ta dáseň měla zánět nějakého zubu. A to je nejlepší prevence, která je, protože to rozšíří těm ostatním dětem, než vy jim tam budete něco jako bubu. Takže to jsou úžasné věci, že oni sami poznali a hlavně už se teď hodně v médiích i na těch sociálních sítích nebo mezi těma jejich stránkama se objevují ty nebezpečí těch elektronických cigaret, jo? Že to ty páry, jak to tak na ty plíce nemůžu a všechno možné tady to. Jo? Takže oni už najednou zase aktivně se o to docela zajímají a už vám dokážou i ty děti sami říct, v čem jsou i ty nevýhody. No, tady u těch věcí. Proto i jakoby velkou jako na základní škole zkušenost, já třeba navážu, já jsem si dělal jako na začátku školního roku 9. a nějakých 8. tříd jsem si dělal 5 dotazník, asi 70 dětí a opravdu ten kratom minimální, asi 3 děti, které si něčeho vyzkoušeli. Jo, že to vyzkoušeli jenom 3 děti minimum. Když to i začínalo 2-3 roky zpátky, tak vždycky jsem měl v těch devítkách takových pár dětí, které vždycky byly takový ty otevřený, který vám všechno řekli, vždycky tam musíte najít jako správný školní metody prevence, takový ty, nechci říct práskače, ale který vám ozdroj, který vám osvětlí, jak to funguje, co jede a takovýhle. Jo? Mm-hmm. A vždycky jsem se tak nějak ptal, tak všichni jako ty zvolili říkali, jako ne, já si myslím, že ve třídě nikdo ten zkoušel a jako, že nikdo, nějak to nejde. Já říkám, co je třeba jako trendy teď, co se tak jede a takovýhle. A vůbec, tenkrát to docela naší školu, i když je pravda, že třeba když se scházíme jako školní metody prevence na městě nebo takhle, že občas v nějakých školách mají problémy, tak naše škola je nějak trošku toho zatím vyhnutá. Ono je přesně nejčí problém, jakmile přijde ten bum, ta vlna. Jo? To je vždycky, no to přijde do školy, chytne se to nějakého takových jakoby těch dominantních dětí, takových těch jakoby lepších dětí v uvozovkách, co mají lepší sociální postavení v tom kolektivu. A pokud ty to trošku 2-3 rozjedou, tak se třeba půlka dětí na to nabalí. A ono to zase potom třeba vyšumí. To byl nějaký takový trend, jakoby bývá. Jo? Takže to. A to ještě k nám do školy tady v tom smyslu nepřišlo.
A co se týká toho HHC nebo takových dalších těch drog, já si pořád myslím, a ty lidi to ví moc dobře, že prostě žijeme, nechci říct chybu, nebo, ale tak jako žijeme ve společnosti, kde klasickou marihuanu je možná za stejné peníze úplně jednoduchý taky sehnat, funguje to daleko víc, je to silnější a takovýhle, než ty stejné peníze utrácet za něco, co jenom náznakově něco to připomene. Takže kdo má zkušenost s marihuanou, tak automaticky spíš zůstane u té klasické marihuany toho THC, než aby přecházel jakoby dál. Já jenom můžu, my tady používáme takový zaklínadla THC, CBD, HHC. Martin, můžeš jenom úplně stručně, jakoby kdo by úplně to nepochytával, vysvětlit vlastně, o čem teda mluvíme. Určitě. Všechny tyhle ty látky jako můžeme obecně nazvat jako nový psychoaktivní látky. Hodně se mluví teda o kratomu. Kratom je vlastně původně rostlina příbuzná kávovníku z jihovýchodní Asie. Tam se tradičně užívaly listy, buď ke žvíkání, aby se z toho vařil čaj. K nám se to dostalo do Evropy a Spojených států v posledních asi 20 letech a užívá se tady zejména jako takový jako nadrcený prášek, který se buď lisuje do tablet, nebo se třeba plní do kapslí, nebo se to míchá do nápojů, jako právě ten prášek. U toho kratomu tam je problematický trošku, že ono to má účinky v závislosti na tom, jak velká ta dávka se skonzumuje. Takže zhruba asi do 5 gramů té dávky to má takové ten nabuzující podobné užití třeba kokainu. A od 5 do 20 gramů má potom ten kratom sedativní, euforické účinky podobné užití morfinu. A na těch 20 gramů už je to taková jako toxická dávka, kdy se ten stav podobá tomu, když dostanete otravu alkoholem, prostě, že se přepijete, tak takové stavy potom toxické už jsou na ty vysoké dávky. Takže to je ten kratom, který tedy je taky v té šedé zóně pořád, není regulován, není nějak zákonně upraven. Co se týká CBD, CBD je vlastně jeden z kanabinoidů, který se nachází přirozeně v rostlině konopí, ale na rozdíl od THC, my asi všichni víme, co je THC. To je látka, která je obsažená v tom konopí a to je ta látka, kterou právě uživatelé vyhledávají. To je ta, která má psychoaktivní účinky, ale CBD na rozdíl od toho THC tyhle psychoaktivní účinky nemá. CBD je prostě látka, která má účinek spíše dlouhodobý a spíše pozitivní na to zdraví, než že by měla nějaký ten raušový jako závislostní potenciál. Necílí na ty stejné kanabinoidní receptory v mozku jako THC, tudíž nevyvolává závislost nebo neměla by vyvolávat závislost. Proto CBD je běžně dostupné, prodává se jako potravinové doplňky, jako olej v lékárnách a v různých dalších formách ten produkt. Takže můžeme jenom zjednodušeně říct, že teda to CBD není škodlivé. Úplně tak to není, protože do těch CBD produktů se často to THC přidává. Takže vy si koupíte CBD produkt, ale zároveň je tam přidáno THC. THC je na seznamu omamných látek, tudíž jeho prodej a distribuce je v České republice trestná, bez povolení. Ale do 1% obsahu to THC je povoleno jako takzvané technické konopí. Tím pádem do těch CBD produktů se může přidat i ten THC v té neškodné míře toho 1%. Ale co je problematičtější, je, že do těch CBD produktů se teď přidává i HHC. To HHC se tam ale může přidat v jakékoliv už míře a procentním zastoupení, protože HHC je kanabinoid, který není upraven a regulován zákonem. Má podobné účinky jako THC, s tím rozdílem, že třeba účinky THC trvají několik málo hodin, 2-3 hodinky, zatímco HHC má účinek dlouhý 12 hodin v kuse, v průměru. Takže to HHC je stejně potentní jako THC, účinek je delší a zároveň legální. To znamená, že HHC je pro nás tahle chvíli jako největší problém, protože automaty s CBD, s kratomem, by střídali v téhle chvíli automaty s HHC. Zatímco CBD je teda nepsychoaktivní, HHC je je stejně psychoaktivní jako THC a má stejný závislostní potenciál, je tedy rizikové. Zároveň, když je nějaká látka neregulovaná, tak ten problém je nejenom v tom, co způsobuje jako tomu organismu v rámci toho psychoaktivního účinku, ale taky to, v jakém složení se ten produkt prodává, protože tím, že není regulovaný, tak ho nikdo nemůže kontrolovat.
Může to být kontaminováno při výrobě nějakými látkami škodlivými, můžou tam být nějaké zárodky bakteriální, které potom způsobují třeba ve Spojených státech byla velká epidemie, prostě několik desítek případů salmonely a jediným společným jmenovatelem všech těch případů salmonely byl kraton, protože byl kontaminovaný tou bakterií při výrobě. A tím, že to nejsou regulované látky, tak právě ta kontrola tam není a tím pádem vlastně konzumujeme něco, o čem nevíme, jak kvalitní to je, kolik to obsahuje té psychoaktivní látky, ani jestli nám to nějakým způsobem nemůže jako uškodit mimo ještě ten závislostní vlastně potenciál té látky. To jsou ty tři CBD, HHC a THC. Tam je vlastně důležité rozpoznat, že THC je tedy regulováno, zakázáno, HHC je neregulováno, nezakázáno, je závislostní nebo má závislostní potenciál a CBD je tedy takové jako šedé až spíše bílé zóně. Mně právě přijde, ještě jenom ti do toho skočím, že je několik skupin lidí, jo, co jako má THC je špatný a k tomu další obdobný písmena jako taky. A pak někdo ještě, kdo si vlastně řekne CBD, OK, třeba na něco mi to pomáhá, ale jestli se třeba setkáváš často i s tím, že v různých jakoby těch CBD, ať to jsou prodejny e-shop, tak se nabízí zároveň i to HHC a jakoby ty lidi zase potom už nerozliší, že to HHC zase jakoby je škodlivý a třeba zkouší i ty produkty právě s tady tím obsahem. Určitě. To je největší problém, protože co sleduju automaty s kratomem, a tak místo toho kratomu, který teda právě zažil ten svůj největší boom a teď už jako postupně se to přesouvá do nějaké skupiny obyvatel, která na tom jakoby trvale, která ho trvale bude konzumovat, ale už to není taková ta nejpopulárnější vlna, tak teď se v těch automatech právě objevují produkty, které mají přes celé to balení CBD a až posléze malými písmeny tam někde vidíte, že to obsahuje to HHC. Jo, takže protože právě tím, že to HHC je něco, jakoby, co by mělo být regulováno a není, tak je to takové jako hodně lákavé. A vystřídalo to tu v té popularitě ten kratom asi a to CBD v současné. Ještě vlastně asi k tomu můžeme říct, že to HHC taky je často prodáváno jako ve velice atraktivní formě, bombonky, kumítci, různé sušenky a tak podobně, což asi tomu taky jako přidá na atraktivitě. Určitě. A hlavně jako není možné úplně kontrolovat, jak vysoký obsah toho HHC v těchto produktech je. Vždyť si vemte, že si 11-12 letý dítě koupí nějaký balení bonbonů z HHC a vůbec neřeší, jak velkou dávku toho HHC do sebe dostane konzumací těch bonbonů. V tom je to největší riziko, že opravdu vy si řeknete jo, bonbon, tak sníte pytlík na posazení, ale zároveň do sebe dostáváte obrovské množství té látky, kterou kdybyste si dali třeba jednu cigaretu nebo nic, tak tolik do sebe toho nedostanete. Právě proto, že to množství toho nikotinu v té cigaretě je jasně dané a regulované, zatímco v těch produktech HHC to regulované není. A proto je potřeba jako přistoupit co nejdřív k regulaci těchto látek tak, aby ty děti a dospívající nebyly v tomhle riziku toho předávkování v podstatě. A jak se ještě mluvila o tom HHC, o tom účinku, je pravda, že v některých těch potravinách ten účinek jakoby dojde až za další dobu, to znamená, když děti vlastně to ochutnávají nebo požívají to za tím účelem, že vlastně chtějí v sobě něco vyvolat, že pořád jako se jim nic nedostává, tak oni přidávají. A pak vlastně jim to dozní najednou a mají v sobě obrovskou dávku. Může to být, protože ve chvíli, kdy vykouříte ten produkt, jako třeba HHC, tak to dostanete v podstatě hned do toho systému. Do toho oběhu se to dostane v té chvíli, kdy už to kouříte, už to máte v oběhu. Ale pokud to skonzumujete jako ve formě třeba nějakého bonbonu nebo čehokoliv jiného, co musíte rozkousat, dostane se vám to do žaludku, tak tam ten účinek je trošku pomalejší, ten nástup, než se vám to do toho systému dostane, do toho oběhu. Takže právě je možné, že ty děti skonzumují mnohem větší množství, než je pro ně jako bezpečné. Říká se, že u těch neregulovaných látek, jako kratom a HHC, neexistuje bezpečná dávka, protože nikdo neví, co ta bezpečná dávka vlastně je. Pane Fredrichu, vy jste zmínil, že vlastně ve škole často ty děti, že jo, experimentují, což je jasný. A zmiňoval jste i tak, že asi nejčastěji v 7. třídě, takže to znamená, že tam se jako setkáváte nejčastěji s nějakým zkoušením. Mm-hmm. Já když jsem dělal i ten dotazník teď v září, tak vlastně se týkal tady těch látek, tak jsem měl tam i věk, kdy to teda vyzkoušel jako, a když to tak z průměru, tak kolem těch 13 let, 12, 13, pak bylo 14, jako, takže tak z průměru na těch 13 let, plus minus, všichni jakoby ta první
setkání nebo zkouška. Víme, asi myslím 11, tam snad nikdo neuvedl, myslím, že nejnižší věk byl právě 12 let. Jo. A už jsme tady i zmínili vlastně vliv rodiny, nebo možná takzvané jako kopírování v tom užívání. Marti, v dospělé populaci platí taky obliba tady těch v uvozovkách nových látek, nebo tam zůstávají takové ty klasické alkohol, cigarety? Takhle, můžeme to rozdělit na tu skupinu těch mladých dospělých, kde ta popularita je pořád vysoká. Hmm. Říká se, že do těch 35 let zhruba je ta popularita těch nových návykových látek vysoká. To znamená, ten kratom se hodně objevuje ještě přes celou střední školu, kdy to často užívají třeba před maturitou, před zkouškami, kvůli tomu povzbuzujícímu účinku. A pak se znova objevuje na vysokých školách při různých zkouškách a tak dále. A pak postupně s nástupem do toho pracovního procesu, do toho jakoby úplně dospělého života, tak ta popularita klesá. Ale samozřejmě ve chvíli, kdy si na tom někdo vytvořil návyk a závislost už v tom věku té mladé dospělosti, tak s tím užíváním bude pokračovat i dále. Ale to experimentování končí někde v té mladé dospělosti a pak už vlastně člověk pokračuje v těch látkách, na kterých má ten návyk vypěstovaný. Co ale v té dospělé populaci je potřeba, aby nezapadlo, je, že v České republice pořád tou nejpopulárnější návykovou látkou je alkohol. A alkohol má obrovské socioekonomické dopady na společnost, mnohem větší než jakékoliv jiné návykové látky, které se u nás vyskytují. A ty náklady například na veřejné zdravotnictví jsou mnohem vyšší než při léčbě zdravotních dopadů jakékoliv jiné závislosti obecně. Takže tam je opravdu potřeba pořád opakovat, že alkohol, v tom teda Česká republika opravdu vede, děti ochutnávají alkohol třeba opravdu ve velmi nízkém věku a většinou z rukou rodičů, co tady zmínil opravdu Friedrich. To je u nás taková jako tradice, která si myslím, že už je na čase, aby jsme s ní nějak zatočit. Určitě, no, tam si myslím, že hraje velkou roli přesně to, že vlastně je to už braný jakože normální, že to prostě... Takový to na Silvestrátu, tak tu skleničku šampaňský, když jsou narozeniny, nebo ke kachýnce musí být ta sklenička piva, ne, to by nebyla ta ponta, tak tam nechutnala. A to jsou takový ty prvotní, kdy se to dítě setká s tím alkoholem. Pivo, šampaňský, víno. A vlastně, jak už jste i vyzmiňoval, že je pravda, že když kdokoliv neví, co někomu dát k narozeninám, no, tak mu koupíme flašku, jo, že opravdu jako to je... Jo, my jsme byli teď se synem na přírodovědním kroužku v sobotu a bavili jsme se tam o kvasnicích a ten pan učitel se zeptal, no kdo z vás už ochutnal pivo? A tam byly děti ve věku od 5 do 12 let a polovina z nich zvedla ruku, což mě teda upřímně strašně vyděsilo. Mm-hmm. A je fakt, že to pivo opravdu ochutnávají většinou děti doma a v docela nízkém věku. A to, že jsou varianty bez alkoholu, to znamená takové ty různé plechovkové piva bez rádlery a podobně, tak to není neškodlivá varianta. Pít pivo, i když bez alkoholu od nízkého věku, znamená, že v těch dětech pěstujete ten návyk nejenom na to pití samotný, ale i na tu chuť toho piva, na tu kulturu pivní. Je to celá jako komplexní záležitost a ani to nealkoholové pivo není neškodné. Děti. Jsme taky setkali třeba ve škole, že oni přijdou třeba zkusit s tím ice kafem, tak ty krabičce a tak já ty říkám kafe, kolik děti, tak už jim kafe. A on prostě zase tam není ten, jo, zase tam není ten kofein. A to jako to jsou ty elektronické cigarety bez tabáku, není to tam, ale prostě ta chuť, ten rituál, ten proces toho. A já říkám, ale je to pořád to kafe, jo. To je tady to vždycky ty náhražky, to tak jako ten marketingový ten obchod tak hezky vyřešil i společnosti, že vlastně těm dětem vlastně, ale tak to je jejich tah, jako naučit ty děti na tu chuť, na všechno a to, a až ti bylo 18, tak pojď, můžeš tam konečně přijít a můžeš si koupit od nás hezky to s tím plným, co ti zákon zakazuje, tak můžeš hezky legálně a užívej si to. Pojďme si zkusit na závěr říct váš osobní názor, co si myslíte, že by pomohlo? Myslím, tak obecně v rámci té prevence. Já si myslím, že strašně důležité je mít jako efektivní systém regulace nových návykových látek. To znamená, ve chvíli, kdy se objeví něco nového na trhu, jakože vždycky se něco nového objeví, mít nástroj, který s tím dokáže pracovat. To se teď legislativně připravuje. Připravuje se seznam takzvaných psychomodulačních látek, a takový jakoby přechodný seznam, na který by se umístily látky, které ještě český systém nezná, neví co s nimi. Rok by na tom přechodném seznamu figurovaly,
vyhodnotilo by se, jak velké je riziko pro zdraví člověka, pro společnost, pro děti a tak dále. A po tom roce by se rozhodlo, jestli tahle látka bude zakázaná, bude tady na seznamu omamných látek, anebo bude na ten nový seznam těch psychomodulačních látek, které budou regulovány, ale nebudou zakázány. Takže tenhle ten nástroj je rozhodně potřeba a hodně by to pomohlo. A druhá věc, která si myslím, že je potřeba, je jít tou cestou osvěty ohledně dopadů užívání alkoholu. To si myslím, že je zásadní a jako začít je potřeba asi u rodičů samotných, potom možná až u těch dětí, protože to, jak moc přijatelné je pití alkoholu v obecné populaci, je jako opravdu problém. Takže za mě určitě tyhle dvě věci, alkohol a dobrá legislativa. Je pravda, ještě jak ty zmiňuješ ten alkohol, takže je vždycky takový trend, že přijde nějaká nová látka, tak řešíme ty, ale tam ty vlastně už se jako tak nechávají trošičku být, že přesně jak jsme už řekli, buď to je považováno jako ve společnosti jako normální, anebo prostě teď úplně jako není to důležité řešit, protože tady jsou jako jiné látky. Myslím si, že jo, jsou látky, které přijdou a odejdou a jsou trendem chvíli a pak už nejsou, ale ten alkohol prostě přetrvává a vždycky ten problém bude. A jako Česká republika je na předních příčkách ve spotřebě alkoholu. Myslím, že máme 10 litrů etanolu za rok na hlavu, což je strašně, strašně moc, včetně dětí a seniorů, to se počítá jakoby opravdu na obyvatele, takže ta spotřeba je vysoká, jedna z nejvyšších v Evropě a s tímhle je potřeba určitě něco dělat, protože můžeme mít legislativu, jakou chceme, ale pokud jako nemáme efektivní systém prevence nadužívání i těch legálních návykových látek, tak se stejně nikam pořádně neposuneme. Pane Fridrichu, jak to vnímáte vy i možná jak z pohledu toho školního prostředí, co si myslíte, že by pomohlo? Je to těžký, protože jsou to pořád jenom děti a děti jsou strašně lehce ovlivnitelné. Jakmile tomu přidáte nějakou hezkou barvu, tvár, písničku, tak ty děti dokážete utáhnout. Jako, jo, tak učitel s tím trošku pracuje s výukou, že vlastně ty děti utaháváte k sobě, ke svým předmětu, ke všemu, trošku s nimi manipulujete a ono vlastně, a děti jsou proto na to náchylní, tam je to těžký. Samozřejmě, to, co tady říkala paní Lantová, tak úplně 100% souhlasím. Určitě tam to základ je v rodině, to my vždycky získáme, ale to je včetně chování všeho, tam základ rodině. Bohužel ta rodina ne vždycky funguje tak, jak má, tak samozřejmě ta škola je tam jakoby ten druhotný, i když by ta škola jakoby neměla to dělat, ale ten učitel se prostě neodpustí, vidíte tam nějaký zárodky patologického chování nebo něčeho, tak prostě víte, že té rodině tu podporu on mít nebude, tak prostě tu energii do toho dáte, jako jo, nechcete to dítě jakoby opustit a nechat to jen tak být. Takže to tam je určitě. Samozřejmě, když rodiče něco pořád vám doma něco říkají, jako ten jeden učitel vám taky něco říká, tak to dítě v nějakém stádiu vypne. Jo? No, protože to je pořád ten stejný člověk, který vám něco říká. Proto jsou důležitý, samozřejmě každá škola spolupracuje, máme různé organizace, preventivní programy a takovýhle, což je taky strašně důležitý, protože tam přijde jiný lidi, jo, mladí lidi, nebo já nevím, z jiného prostředí, přijde tam paní policistka v uniformě, jo? A pořád to jsou takový pro ně jako zajímavé věci. Samozřejmě se snažím, aby to nebyla jenom jako hurá akce nárazová, ale aby to byly lidi, kteří se tam vrací do té školy a mě návaznost, což se pak taky třeba stává, když nechce něco říct doma, nechce to říct učitelovi, tak to řekne třeba, až odejdou děti, tak bude za paní policistkou, kde tam za tou paní z té organizace a už si třeba o nějakých věcech svěřuje, takže to funguje, protože už má i důvěru. Takže určitě. A jak jste vy i sama řekla, je pravda, že nejenom ty programy se taky proměňují. Nejenom vždycky byly jakoby ta marihuana, taková ta největší strašák a teď už jsou přesně na ty nové látky, už jsou ty programy dělané. A přesně to je i ta pravda, že najednou ten alkohol vlastně jako ustupuje, nahrazují tady ty sociální sítě, počítačové hry. Tam těch závislostí jako je tak hrozně moc, jakoby, že tu nejhorší, která je tady nejvíc rozšířená všechno, vlastně se úplně potlačuje, protože jsme na ní zvyklí, protože tady s náma stovky let a prostě a fungují. Jakoby a rodiče a všichni jsou s tím smířený a nějak to jde a bohužel takhle to mizí. No. Takže samozřejmě obecně s tou závislostí je problém. A samozřejmě i poslední nejvíc ty programy stejně jsou zaměřený na to, umět vychovat to dítěte, aby poznalo hodnotu sama sebe. A to je ten základ. Poznat hodnotu sama sebe, umět říct to ne, to stop, já nechci a takovýhle, nenechat sebou manipulovat. Jo? A to většina i těch programů, který potom třeba až za 2 roky dojdou k tomu, že se budou bavit o konkrétních drogách. Ale právě třeba v té 6. třídě, v té 5. třídě se pracuje právě na vytváření té osobnosti toho člověka, aby si to uvědomoval, což je strašně taky důležité. Ne každý dítě má tu podporu třeba doma, tak aby tu podporu našlo třeba ve škole, nebo ji našlo samo v sobě, jo? Musí najít tu sílu a třeba ji najít. No? Takže to taky určitě takhle funguje.
To máte určitě pravdu, že vlastně možná řada chování úplně nesouvisí jako primárně s tím, že potřebuju užívat návykovou látku nebo chci, ale vlastně s tím, jako že člověk, aby byl schopen si říct, co jako sám, kam už jako nejde, i když vlastně ty ostatní v té partě jo, do toho jdou, což je určitě taky strašně důležitý. Já si myslím, že v tady tom dílu od vás zaznělo hrozně moc důležitých informací, za což děkuju. Můžeme to možná taky brát jako určitou formu osvěty, protože jak už tady dneska zaznělo, tak řada rodičů neví, nezná plno těch zejména nových návykových látek. Takže já vám moc děkuju. Přeju vám hodně energie ve vaší práci a mějte se moc hezky a my se uslyšíme u dalšího dílu. Naschledanou. Naschledanou, děkujeme za pozvání. Já taky děkuju za pozvání. Naschledanou.